Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector a vítejte na mém osobním pořadu Show and Tell. Dnes si představíme karty, které se mi podařily získat v Grubreaku hokej karty. Měl jsem celkem 6 pozic a myslím, že se mi zadařilo velice dobře. Kromě super karet se mi podařila i tato parádní šoutovka, ale teď se jdeme mrknout na karty. Tak, co tu máme za karty? Je teda z Mastercaseu, kde se prodávaly vždycky inery zvlášť na pozice, jsem získal celkem 6 pozic a díky tomu jsem i získal tu kšiltovku a upper deck kolek, kterou jsem získal díky Floridě, myslím, v druhém ineru. A podařilo se mi získat teda 6 pozic a dvakrát se mi podařilo získat Ottawa, to jsem chtěl hlavně kvůli týmu Štyclemu a i Češi Norrisovi, který mu se daří trochu lépe teďka, a další dobu se mi líbí tým Štycle, věřím, a že jeho karty budou mít ještě nějakou hodnotu v budoucnu, doufejme. A v obou případech se mi podařilo získat Floridu, a která je vždycky taková nenápadná, a je tam na Floridě spoustu výborných hráčů, počínaje Sergejem Bobrovským, Barkovem, Hubridovem a Ekbladem. A pak jsem vzal St. Louis, které je také takové nenápadné, je tam Colton Parayko, kterého sbírám a myslím si, že v base tu mají 7 hráčů hnedka. A sice nemají žádné nováčky, ale i tak jsem doufal v nějaké paralelky a další je můj oblíbený Anaheim, kde je John Gibson, Ryan Getzlaf a podobně. Takže 6 pozic a dvakrát Floridu, dvakrát Ottawa a St. Louis a Anaheim v druhém ineru. Takže začneme Anaheimem, které mi nejméně neukazují teda řadové karty. A tak první je Jani Hakampa Retro Rookie Rainbow. Takhle vypadá Rainbow zezadu. A dále už super paralelky. První je Ryan Getzlaf na Sunsetu. O Getzlafovi už delší dobu přemýšlím, ale sbíral bych toho strašně moc. Takže no, samozřejmě půjde dál. A byl i na téhle oblíbené paralelce. Pink Mate, nebo Mate Pink, pardon, která je taková právě matná, a dvakrát John Gibson, ve které jsem měl obrovskou radost, a ten první je Violet Pixels, ty jsou do 399, a druhá je nová parálka, Cosmic, to vypadá úplně úžasně, a ta je do 65, 31,65. Takže to jsem měl velkou radost, nenápadný Anaheim a výborné dvě, nebo dokonce 4 paralelky plus Hakampa. Takže super, velká radost z Anaheimu. Všechny karty Anaheimu samozřejmě najdete na Absolutu. Tak, co se podařilo v St. Louis? Žádná paralelka extra parajka nebyla barevná, ale byla aspoň retro, řadová. Takže na retro parajka do sbírky. A potom byl Jordan Binnington na Sunsetu, super. A Rainbow Davida Perona a pak byl třikrát Tory Krug na Rainbow, na Violet Pixels do 399 a na mé oblíbené paralelce Arctic Freeze. A ta je do 99, takže super. A kromě paralelky do sbírky se povedly další paralelky i v St. Louis. A nenápadná kopička Floridy a velká kopička Ottawy, takže jdeme na tu Floridu. A tam se zadařilo hlavně Rainbow, Bobrovský, Huberdeau, Barkov. To jsou to 3 superména. Barkov byl i na Sunsetu. A pak byl Barkov ještě na Best in the World. Vždycky říkám, že právě Barkov nebo ze St. Louis, Ryan O'Reilly a případně Gibson bývají vždycky na těch lepších insertech nebo paralelkách, v těch casech, co tak koukám. A to je takový, že tam prostě jsou a ty týmy bývají docela levný, tak je vždycky zkouším. A hřejmě mě to baví, takže je Barkov. Pak byl jeden update podpis, krásný podpis, jméno nic moc, Riley Steelman, ale krásná karta. Je to vlastně loňská retro rookie Rainbow. Red Rainbow z auta, nelimitovaná, takže podpis
A ještě k Floridě byl tenhle krásný Sergej Bobrovský na Orange Checkers. No, bývá většinou jedna na case, jestli vůbec, a 21 z 25. Takže Sergej Bobrovský. Super karta, nádherná. A i Florida, a půjde všechno do nabídky, já si to bavilo a jsem rád, že se podařily takovéhle karty. Dva brankáři na super paralelkách, Gibson a Bobrovský, a teď to hlavní, Ottawa. Teď začneme Bradym na retru, tak nějaké rainbow, to je vlastně ze dvou caseů. A se dvou inneru, takže z Masteru, Brady Rainbow, Connor Brown Rainbow, Chris Tierney Rainbow. A tady je paralelka Aquamarine, nová, moc se mi nelíbí. Do 499, no spíš se mi nelíbí ten útes, kdyby tam byl třeba jenom to moře v pozadí. Bylo by teda hodně podobná, to je Arctic Freeze, ale jdeme tomu. A Colin White a z těch, co tam to Ottawa má, trošku slabší jméno, ale prostě tady. A Josh Norris na Sweet Selection má tady takový letošní platinumky a všimejte, že mají takovéhle vady, je to, kdybyste dloubli nechtem do té folie na vrchu nebo toho, protože není to poničený jako na celé kartě, ani z druhé strany, ale karty to mývají, takže tato, no bohužel tu vyřadím, ale naštěstí mám ještě jednu a ta půjde do nabídky, Retro Rainbow, nebo Retro, ruky, také půjde do nabídky. A pak tady Marky Rocky se podařila hned několikrát. 1, 2, 3 a 4. Pak se podařila Marky Rocky Rainbow, kterou si zatím nechám, protože, jak víte, sbírám ty refraktorky. A pokud se z Josh Norrisa něco vyklube, tak to může být zajímavá karta do sbírky. A tady je ještě Sunset. To je karty, takže ruky Sunset. Super trefa. A to nejlepší z Josh Norrisa je tato Violet Pixels do 399. Takže parádička. Tak a jdeme na Tima Štycleho. A ten se podařil dokonce nakonec vícekrát. Bohužel tady taky má takové poškození. Je to právě nějaký, není to úplně nechtem, ale jsou tam nějaké takové čáry. Viděli jsme to na více kartách. Takže tenhle půjde pryč. A pak tu mám 4x Štycleho. Asi si dva nechám, dva pustím dál, uvidím. A to nejlepší ze Štycleho je tadle Violet Pixels. Bohužel až při další kontrole jsem zjistil, že tam má taky ten vroubek. Má to tady u hlavy, nejen do toho vůbec vidět. A, takže uvidím, co s kartou udělám, zatím si ji nechal. Nevím, jestli ji neposlat do oprdeku, nebo si ji prostě nechat i s tou vadou. A té kartě to nějak extra nevadí, vidíte to pouze na světle při detailním prohlížení, jinak je ta karta úžasná. Takže Tim Štycle na Marky Rookie a Violet Pixels. Takže myslím si, že se na 6 pozic zadařilo opravdu náramně. Já jsem maximálně spokojený, teda vyšlo mě to asi na nějaký 4700, ale myslím si, že těch karet tam bylo tolik požehnání. Tak požehnání, a pokud Norris se Štyclem budou tak dobří, jak se zdají, tak myslím si, že to je tak jako šul nul možná s těma paralelkama. Uvidíme, navíc parádní kšiltovka a podeku, takže si nestěžuju, ale stejně u těch rubriků platíte za ten zážitek a za tu možnost tam něco mít. Když to porovnáte, že bych třeba vzal box a půl, tak bych tam takovýhle obsah ani mít nemusel. Takže tohle jsou platinumky a my samozřejmě v rámci Absolutu otevřeme celý inner case, který bude následovat zítra a po tomto videu, takže se máte těšit na opravdu dost, máte se na co těšit, bude opravdu dost platinum karet. Já tyhle dám vlastně do nabídky, ty, které si nenechám, dám do nabídky na webu a následovat budou v pondělí karty z celého inneru za fajn ceny v aukcích. Vlastně i s kartami na přeprodej mi přišli od Marice Udra a Mara Hockeyho Bije u nás na webu, který začal přeprodej karty do sbírky Conora McDavida, plus jsem doplnil něco i já a přehoupil jsem se přes 300 karet McDavida ve sbírce, takže vám je chci ukázat, abych je mohl doskenovat a přidat do nabídky. Takže takové, to je nenápadná puzzle.
jsem VPček, to nevím, jestli se mi podaří někdy si sbírat. A Connor na lůrce na základní, to jsem zatím neměl. A vždycky, pokud je na absolutu, tak je nechávám ostatním lidem a počkám, až je tam vícekrát. A stáhnu si ju. Tak a od Mahary pak mám tuhle metalku, All Star. Vlastně subset All Star z tom dresu. Moc pěkná karta. No, moc pěkné karty, to jsou z MVPček Anniversary First Star a nejlepší kousek je tenhle Premier Swatches, moc se mi líbí ten design, krásný kousek dresu Limit 3 z 99, úplně krásná karta, Mara mi udělal velkou radost, tak jsem mu musel poslat něco zpátky do jeho sbírky, určitě mrknete na absolutu, jak na McDavida, tak na Marovi, sbírky jsou parádní. A já si s radostí naskenuju tohle Connora a přidám si ho do sbírky na absolutu, na kterou se můžete mrknout. Budu rád za like i za komentář. A to stejné platí pro toto video. Hlavně dejte odběr, což nám pomůže nejvíce. A případně mě můžete podpořit na Patreonu. Tak jo, já se na vás budu těšit u dalších videí. To je ode mě vše, mějte se fajn, ahoj.